všechny ty, kteří nebyli na se. A první píseň, kterou si zaspíváme, si už v pozadí, tuším předtím zpívání na schodech, bude píseň Veselé Vánoce Jaromíra Vomáčky a textaře Zdeňka Borovce. Jistě všichni znáte. Yeah.
zapálíš pěkně? Já se to měl, že se tam tam, aby to bylo se zapálí. Stojte tady schovaný a podívejte se, já vám ukážu, kudy půjdete.
Co to znamená týma, je to týma zemí, to nová je jasná, tváře máme oči, a my slýcháme, že sami z nebe se snaží nad námi podivné věci. Základní mateřské školy Benešově pod vedením paní Kulichové se svým programem. Vásníci vláhovi broní, slzy roní, i odzvoní ram.
boukem křišťálovým. Slunce se vynoří, hned však se pohoří, skupí, rychle skloní. A pak se dostaví dlouhá a pokojná noc. Tiše a ochotně burbura na plodně voní, stále voní. Voní k nám klouzlo, to tajemné. Yeah.